Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Takže vítejte u krátkého videonávodu na ovládání meteorologické stanice, která je umístěna přímo v Kladrubech nad Labem. Moje jméno je Jaroslav Smékal a kromě jiného jsem provozovatelem této meteostanice. Takže se na to hned vrhneme a podíváme se hned na první obrazovku. Když se nastavíte nebo podíváte na webové stránky počasí.jaroslavsmekal.cz, tak máte možnost zobrazit nejenom takovýto přehled, ale i vlastně různé grafy, historie a podobně. Když se podíváme na základní obrazovku, tak vidíme množství údajů. Vidíme umístění meteostanice, že je to v Kladrubech nad Labem, máme tady i nadmořskou výšku 213 metrů nad mořem. Ta nadmořská výška je vlastně brána podle GPS souřadnic, tím máme zajištěno, že i některé údaje jako východ a západ slunce se vypočítávají přímo pro tuto lokalitu. Když se podíváme, tak vidíme několik různých položek, údajů, ať to nazveme jak chceme. A některé z nich mají zelený pruh, některé nemají. Je to z jednoduchého důvodu. Položky nebo okna, které mají tento zelený pruh, se dají i otočit. A to tak, že na ně klikneme. A zobrazí se nám hodnoty, které byly naměřené za poslední hodinu. Když si kurzorem najedu třeba do tohoto místa, tak vidím, že ve 12 hodin 53 minut byla naměřená hodnota minus 2,9 stupňů Celsia. Když se najedu někam jinam, tak vidíte, že se hodnoty mění. Takže já si kliknu zpátky a vidím aktuální teplotu, to znamená minus 3,1. Minimální teplota od půlnoci byla naměřená nejnižší, minus 6,3 a maximální minus 2,4, takže vidíte, že máme teploty pořád pod nulou. Úplně stejným způsobem se vlastně zobrazují další věci, ať už denní srážky, vítr nebo atmosférický tlak. Tady vidíme, že dneska byl minimálně naměřený atmosférický tlak 1029,1 hektopaskalu a maximálně 1033,2. Pokud se kliknem, tak vidíte tu křivku, jak teď momentálně jde malinko vlastně tlak dolů. Takže všechny ty údaje, které mají zelený proužek, se dají otočit a máte tak přehled vlastně údajů za poslední hodinu. A to třeba i včetně osvitu, kde vidíte, že opravdu osvit, což je vlastně údaj, který je měřený senzorem, který je umístěn svisle vzhůru, to znamená přímo k nebi, tak vidíte, jaký je vlastně dopadající světlo, jaký vaty a podobně. Pokud používáte solární panely, tak ty jsou vlastně nakloněny přímo pod určitým úhlem ke slunci a i když osvit může ukazovat ráno anebo podvečer už nulu, tak ty solární panely stále ale nějaký elektrický proud budou generovat. Biometeorologická zátěž, ta je vypočítávána z naměřených údajů. Máme tady i západ, východ slunce, který nás zajímá, protože to je klasická hodnota, kterou sleduje hodně lidí. Máme tady takové drobné informace jako občanský soumrak, nautický a astronomický. Máme tady i očekávanou předpověď počasí na následujících 6 hodin, což jsou výsledky, které jsou vypočítávány z aktuálních naměřených údajů. A máme tady i internetovou předpověď počasí. Ta se načítá ze stránek meteocentrum.cz a to z toho důvodu, že i meteoúdaje, které jsou zaznamenány, naměřené tady přímo v Kladrubech nad Labem, jsou poskytovány meteocentru a předpovědní modely, které předpovídají počasí na několik dní dopředu, vlastně potom zohledňují postupně i skutečně naměřené údaje v dané lokalitě. To znamená, že vlastně meteocentrum nebo meteorologické předpovědi se postupně učí, aby byly co nejpřesnější. To by bylo k úvodní stránce nebo k úvodnímu přehledu asi tak všechno. Můžete si ho detailně prozkoumat a my se teď podíváme na další věc. To je například ta samotná předpověď na další dny.
na kterou se dostaneme buď kliknutím přímo na internetovou předpověď počasí, anebo tady dole ve spodním menu na předpověď. Teď jsme na předpovědi, která se poskytuje vlastně díky meteocentrum.cz a vidíme předpověď na dnešní den, v tuto chvíli, případně na další dny dopředu. Takže já vidím, že v tuhle chvíli by měly být zhruba minus 2 pod nulou. Můžeme se podívat třeba na předpověď na úterý a tam vidíme, že třeba zítra ráno nebo kolem půlnoci by mělo být minus 8, kolem 6 ráno minus 9 a podobně. Takže tímhle způsobem si vlastně můžeme zobrazit předpovědi, které se poskytují svým způsobem i v médiích. My se teď ale přepneme z předpovědí na jednu další věc. To je přehled hodnot vlastně z historie. Na historii se dostaneme kliknutím na ikonu přehled ve spodním menu. Standardně je nastavený graf a to pro jeden ten daný den, ve kterém se momentálně nacházíme. Takže v tomto okně můžeme ale měnit a zobrazovat hromadu dalších údajů. Za prvý můžeme si zobrazit hodnoty za den, týden, měsíc či celý rok. Můžeme se přesouvat vždycky o den, týden, měsíc, rok dopředu či zpět, takže já si můžu zobrazit například kliknutím na předchozí den údaje ze včerejška. Oni se nám po chvíličce načtou. A tady už vidím, že například moje vybrané hodnoty, které si nechávám zobrazovat, což je teplota a atmosférický tlak, se vyvíjely takto. My si můžeme nechat zobrazit hodnoty libovolně v jakékoliv kombinaci, nicméně doporučuji si nechávat zobrazit jednu, maximálně dvě položky, a to z jednoduchého důvodu. V tuto chvíli tady mám dvě položky a jedna osa Y vlastně zobrazuje hodnoty teploty, to znamená, které byly ten den naměřený, takže automaticky mi to nabílo od minus 2 do minus 10. A pravá svislá osa, tam jsou hodnoty tlaku, to znamená od 1033,3 po 1028,7 hektopaskalů, což byly minimálně maximální hodnoty naměřený včera 8.1.2017. Tímto kurzorem si můžeme dokonce najet na daný místo, kde chceme zobrazit danou hodnotu. Takže já si najdu třeba sem, vidím, že je to 14 hodin 6 minut, tady mimochodem máme celý hodiny pro orientaci, a vidím, že ve 14 hodin 6 minut byla naměřená hodnota, červený graf je červená teplota, minus 2,6 stupňů Celsia a atmosférický tlak byl 1030. Pokud si najedu například tady někde kránu, tak vidím, že červený graf je dole a odpovídá hodnotě minus 9,7 stupňů Celsia. Takže tímhle způsobem vy si můžete zobrazit bez problému vlastně naměřené údaje v posledních dnech, hodinách, týdnech, měsících či celém roce. Upozorňuji, že meteostanice v Kladrobech byla oficiálně spuštěná vlastně zhruba první týden v lednu 2016, proto si tady můžete nechat zobrazit hodnoty maximálně v roce 2016 a dalších. Já si tady přepnu teda na rok 2000, tady máme rok 2017, tak já se přepnu na rok 2016 a tady vidíte, jak se měnila teplota, jak šla nahoru a potom opět dolů, včetně tlaku, takže to jsou takový základní přehledy. Pokud chceme zobrazit další věci, jako třeba minimální, maximální hodnoty jenom, že nás nezajímá aktuální, tak se můžeme přepnout tady v záložce na minima a maxima a zobrazí se nám minimální hodnoty v daných vybraných senzorech, to znamená minimální teplota v roce 2016 byla minus 17,3 23. ledna a maximální naměřená teplota tady byla 35,7 stupňů a to 11.7. Stejně je to u tlaku, máme tam i průměrnou hodnotu, takže si můžeme nechávat vlastně zobrazit jenom údaje, které nám vyhovujou. Teď si řeknete, ano, my jsme tam viděli osvit, viděli jsme tam sílu větru a mnohé další, jak to zobrazím? Úplně jednoduše. Tady v horní nabídce
pod časovými údajmi, které chceme zobrazit. Tady si můžeme mimochodem i takhle vybrat pomocí kalendáře. Máme tlačítko vybrat hodnoty. Na to, když klikneme, tak se nám otevře okno, kde si můžeme vybrat, zaškrtnout, které hodnoty chceme zobrazit. Já si tady teda označím úplně všechny hodnoty, že chci zobrazit. Potvrdím. A teď vidím, že ve vybraném roce, což znamená vybrané hodnoty pro rok 2016, má teplotu minus 17,3 nejnižší a nejvyšší 35,7 v daných datumech. A třeba, když se podívám na sluneční osvit, tak maximální hodnota byla naměřena 27.2016 a to 1231,6 na metr čtverečných, což je velice příjemná hodnota určitě pro ty z vás, kteří využíváte například solární energii. Maximální hodnota nárazu větru byla 12,4 metrů za sekundu, což je zajímavý. Srážky maximálně za jeden den napadlo 40 mm, celkem za rok 2016 zhruba 465 mm. Takže vidíte, že tady máme kompletní přehled vybraných hodnot. A já vám ukážu, jak to vypadá, když si vyberete hodně hodnot k zobrazení, ale nenecháte se zobrazit jenom takhle v minimu a maximu, ale necháte se zobrazit v grafu hodnot. Tady vidíte ten doslova chaos, protože samozřejmě máme dvě osy Y, na který se nemůže vejít úplně všechno. Takže pak si musíme najít kurzorem tam, kam chceme a podívat se tedy na hodnoty, které byly v danou chvíli naměřené tady nahoře. Proto doporučuji vybrat méně, jako já si vybírám například tyto údaje. A tady už je to takový přehledný. Vidím teploty, minima, maxima a atmosférický tlak, minima, maxima. Takže tímto způsobem si můžete zobrazit, co potřebujete, jak aktuální hodnoty, tak i ty z historie. A já věřím, že i tenhle návod vám trošičku pomohl a že stránky Meteostanice budou pro vás jistě přínosem a dříve či později i zálibou. Díky za pozornost a hezký den.